Focení je pro mě obrovská svoboda, obrovské příležitosti dostat se na místa, kam bych se normálně nedostal, a potkávat lidi, s kterými bych se normálně asi nepotkal. Moje jméno je Pavel Nesvarba, živím se jako fotograf a v současné chvíli jsem ambasadorem pro Fujifilm. Mám tři oblasti, kterým se věnuju. Focení outdoorových sportů, hlavně horolezectví, námořní jachting a divadelní fotografie. Každá ta oblast je vlastně svůj trošku uzavřený svět, do kterého člověk musí proniknout, a to mě asi na tom nejvíc baví. No. S Fujifilmem poprvé jsem se setkal, když jsem zahlídl foťák řady X100. Bylo to spíš takové splnění představ. Jo? To, co člověk jako vyžadoval od toho foťáku, aby byl malej, nenápadný, spolehlivý a měl perfektní obrazové výsledky. Jo? Takže to bylo takové splnění snu. To, že všechny ovládací prvky, za prvé, že jsou jednoduchý, a za druhé, že jsou vytažený ven z těla, že člověk nemusí listovat v menu, tak to je znak profesionální techniky. Na jachtingu se mě, potažmo na jeho focení, líbí to, že je to čistý sport, ke kterému stačí jenom loď, plachty a vítr a můžeš objet celou zeměkouli. A samozřejmě je to pohyb v přírodě, která někdy je drsná, někdy je klidná, takže je to takový nevyzpytatelný a to se mi na tom líbí. Na moři jsem poprvé Fujinu použil v podvodní pouzdře a na člunech, když se jezdí na regatách, tak toho místa moc není, takže to podvodní pouzdro s bezzrcadlovkou bylo ideální volba. To, že fotím na Fuji, je větší svoboda. Větší svoboda v tom, že člověk nenápadnější udělá fotky, které s tou velkou zrcadlovkou by nevznikly, protože by poutal strašně moc pozornosti, anebo když by to všechno vytáhl, tak by ten záběr zmizel. To, že to je malý skladný, je v tomhle jako úžasný. Dobrá fotka je pro mě ta, která má příběh. Nejlépe takový, který ten divák je schopen si přečíst a poznat z té fotky. Focení je pro mě svým způsobem dream job, protože přesně spojuje v sobě nezávislost, cestování, tu svobodu, kterou já mám rád hodně. Jo, je to dream job.